češtině konečně vychází jedno ze základních děl současné latinskoamerické literatury, Divocí detektivové chilského autora Roberta Bolaña. Říkám konečně v češtině vychází, protože ta knížka poprvé vyšla už v roce 1998 a teprve nyní se dočkala vydání českého vlastně poté, co se autor stal hvězdou ve Spojených státech, jak už to u nás bývá, tak předtím tady od Bolaña vyšla útala knížečka Chilské nocturno, která se velkého ohlasu bohužel nedočkala, ale poté, co autor předčasně zemřel v 50 letech na dysfunkci jater a ve Spojených státech se přeložil tento tlustý román se svůdným názvem Divocí detektivové, vychází nyní v nakladatelství Argo i česky. Říkám, autor je Čilán, ovšem je to Čilán takový velmi nečilský, protože brzy z Chile odešel i se svými rodiči, žil v Mexiku, kde se také odehrává velká část této knihy. Potom se odstěhoval do Španělska, konkrétně do Katalánska, kousek od Barcelony, do Blanesu a tam také zemřel. Není ovšem důležité, odkud pocházel, protože, jak vždy rád říkával, on nemá žádnou vlast, žádnou zem jako vlast, protože jeho vlastí je literatura. A literaturou žijí také hrdinové této knihy. Název Divocí detektivové napovídá, že se v knize po něčem pátrá, nejenom, že tři protagonisté pátrají po stopách jakési tajemné mexické básnířky, která se kdysi dávno ztratila v pouštích státu Sonora a zanechala po sobě prakticky jedinou báseň, ale hlavně čtenář v té knize pátrá. Pátrá po tom, co se stalo s těmito třemi hlavními hrdiny, které bychom mohli nazvat divokými detektivy. Knížka je totiž složená ze zajímavých střípků, jako jakási mozaika nebo jako hlavolam, jehož dílky si čtenář skládá, ovšem hlavolam velmi zvláštní, neboť některé dílky budou navždy scházet a jiné dílky budou čtenáři přebývat. Knížka má tři takové základní části. Začíná jako deník 16-letého adepta básnického umění, studenta v mexickém hlavním městě García Madery, který glosuje, co se mu děje, vypráví o tom, jak se mu daří nebo nedaří vstupovat do mexického literárního života, o svých prvních sexuálních zkušenostech a o svém rozhodujícím setkání se dvěma protagonisty, básníky, zakladateli takového velmi zvláštního literárního směru, kteří právě pátrají po oné tajemné mexické básnířce. Deníkem také kniha končí. Všem uprostřed největší část je věnovaná příběhům lidí, kteří se nějak kdysi setkali s protagonisty a setkáním s nimi byly naprosto zásadní. Ovlivněni. A teprve z jejich vyprávění si potom čtenáři složí podivuhodný příběh o dospívání a o poznávání světa.